Organizátoři mě požádali, abych vzhledem k mé pohnuté minulosti se podíval na situaci urbanismu na Fakultě architektury z nizozemské perspektivy. Takže to je inventura Survey of Urban Design from Dutch Perspective. Musím říct, že v oboru urbanismu a územního plánování je samozřejmě Holandsko velmoc. Má to svoje důvody, ale myslím, že to má být jenom inspirací. Přenášet zkušenosti nejde dost dobře. Norimberský trichtýř nefunguje a je potřeba se zabývat vlastní situací, protože jsme tady a teď. Tedy inspirace. Řekl bych, nejdůležitější inspirace je ten základní postoj. Nizozemí je svým způsobem středem světa a dívá je vždycky otočeno tváří ke světu, je součástí světa. Holanďan se nepovažuje za někoho, kdo by někde byl schován a taky žádná okna do světa neotvírá, on je v tom světě. Je to dáno jejich tradicí a je to dáno samozřejmě jejich obchodem a tak dále. Celosvětově, to znamená ten pohled, pokud jsme součástí světa, tak se musíme na ten svět podívat jako celek. A celosvětově, já jsem teda si nevzal žádné obrázky, protože si myslím, že si řadu věcí dovedete představit. Celosvětově víme, že situace světových velkoměst se radikálně mění. Pokud si představíte ten náš globus, tak na tom globusu bylo před 50 lety, byly vlastně tři velké aglomerace, to je jedna severoamerická, jedna evropská a jedna asijská. Dneska, když se podíváte na tutéž mapu světa, tak tam vidíte asi 50 až 70 těch obrovských měst, které jsou větší než 10 milionů obyvatel. Čili světový problém urbanismu dneska spočívá v jakémsi stimulování nebo pokusu o kontrolu nad tímto chaotickým růstem, stejně jako všechny další, v těch dalších oborech, to znamená ve zdrojích surovin, které jsou postupně vyčerpávány a v životním prostředí, které se důsledkem lidské činnosti radikálně mění. Čili z tohoto pohledu, pokud se podíváme na náš vlastní problém, teda ten český, tak kdybych to měl říct holandsky, tak jsme trošku schováni za bukem a hlavně teda zkoumáme svůj vlastní pupek, jak tomu Holanděni říkají. Zabýváme se velice vlastně zúženě tou svojí vlastní problematikou a nedokážeme ji často dát do toho širšího kontextu. Ovšem víme všichni, a vy to víte možná líp než já, že centrálním tématem posledních 20 let nebylo žádné urbanistické téma, ale bylo rozdělování majetku. A rozdělování majetku je tak intenzivní zábava, že přitom nezbylo příliš času na všechny další věci. S rozdělováním majetku je spojeno rozdělování moci, a rozdělování moci potom vede teprve postupně k rozdělování prostoru. A to je to, o čem mluvíme. Doufám, že to rozdělování moci se trošku už etablovalo a že to rozdělování prostoru se teď dostává do fáze, kdy, řekněme, už se ten živelný vývoj začíná kousat do vlastního ocasu. To znamená to, co živelně vzniklo, už má potřebu jakési kontroly, má potřebu něčeho, co by ten další vývoj regulovalo. A takže možná teď nastává konečně čas urbanismu, kdy bude zapotřebí, aby o některých tématech se pořádně přemýšlelo a došlo k nějakým výsledkům. Já když jsem přišel před 4 lety do téhle školy, tak jsem navštívil Ústav urbanismu a na jedné straně jsem byl velice potěšen, protože jsem tam našel spoustu známých tváří,
ale většinou to byly známé tváře, které byly velice úzce spojeny s urbanismem 60. a 70. let. Nikdo se vlastně nezabýval nějak soustavně analýzou toho současného stavu, aspoň ne v nějaké použitelné formě. A vypadalo to, jako by se ten urbanismus současný měl odvozovat z jakýchsi starých pouček. Z nichž jako důsledkem bylo zejména to, že se neustále kreslil ten konečný stav, který bychom si všichni přáli. Já jsem si uvědomoval teda z toho mého holandského pozadí, že to je vlastně klíčová pozice ve škole, protože od tohoto ústavu se odvíjí jak to větší, tak to menší měřítko. A jsem velice vděčen Honzovi Jehlíkovi, že se ujal role nového vedoucího toho ústavu. Samozřejmě máme za sebou celou řadu formálních a personálních změn, spoustu improvizace a prvních kroků, bych řekl, ve výuce. Myslím si, že jsme někde úplně na začátku cesty a jsem rád, že jsme vlastně těmi změnami dospěli teda k tomu, že je potřeba něco měnit dále. Jsem samozřejmě zvědav, jak ta vaše inventura bude dále probíhat. Myslím si, že budete mluvit k řadě témat, ale přesto bych se rád u těch témat zastavil, protože si myslím, že některá z nich jsou klíčová. Já sám považuji za velice klíčové, asi mám tady 6 bodů. To je určitě velice důležitá věc, je hledání jakési rovnováhy mezi historickou kvalitou našich měst a jejich současnou podobou. Neumíme zatím najít způsob, jak pokračovat v těch úžasných tradicích, která ta naše historická města mají. Urbanismus, který vlastně vznikl na jakýchsi základech z 30. let a potom teda těma deformacema poválečnýma někam dospěl, tak toho teda naprosto schopen nebyl. A dnes vlastně musíme hledat metody, jak na tu kontinuitu nějakým způsobem navázat. Druhá věc je podoba veřejného prostoru. Často o tom mluvíme. Zažil jsem teda v Holandsku podobnou vlnu zájmu o veřejný prostor, která tam začala někdy v 80. na začátku 90. let, kdy si, řekl bych, architektonická urbanistická veřejnost začala uvědomovat, že se nedá o městě mluvit jako o souboru objektů, ale že je naopak potřeba město vidět jako kontinuální prostor. A ten pojem kontinuálního prostoru je vlastně klíčový k tomu, abychom uměli hledat vztahy mezi jednotlivými budovami, abychom uměli hledat vztahy toho, co je mezi těmi budovami a podle toho s tím zacházeli. Třetí téma je bydlení. Bydlení ve dvou formách. Jedna z těch forem, kterou známe a víme, že téměř polovina Prahy je v těch našich grand ensemble, v těch obrovských sídlištích. To je problém, s kterým samozřejmě zápasí celá Evropa a řekl bych každý tak trochu po svém. Zřejmě vznikne jakási česká varianta zápasu s poválečnými sídlišti, která bude velice kuriózní v tom, že jsme je rozprodali předtím, než jsme s nimi něco udělali. To znamená, že jsme si jakoukoliv možnost většího zásahu do těchto grand ensemble už odebrali a teď budeme velice obtížným způsobem nějak se starat o jejich další existenci a o jejich další napojení na městský organismus. Druhé téma související s bydlení je samozřejmě bydlení. Ona iluze, že můžeme bydlet mimo město
a přitom být velice blízko toho města, to znamená ta suburbia, předměstské bydlení, které, jak všichni víte a určitě o tom budete mluvit, které dospělo teda do poměrně katastrofálních forem. A já to tak trochu přičítám i tomu, že vlastně v Čechách není a nebyla tradice zahradního města. Přece jenom ten sen bydlet poblíž města a bydlet v krajině je už víc jak 100 let starý a řada těch především anglosaských zemí, ale Německo, vlastně mají jakousi tradici, na kterou lze navázat, což je tradice kvalitního zahradního města. Vím, že ta problematika je mnohem širší, ale ty dobré příklady z těch 20. a 30. let, ty nám de facto chybí, kromě toho jediného, o kterém všichni mluvíme, a to je Ořechovka. Ale když se podíváte do Anglie, do Holandska, do Belgie, všude vlastně se navazovalo na tu starou tradici a hledá se jakési její pokračování. Možná poslední technické téma je dopravní infrastruktura. Ta dominantní role dopravní infrastruktury, která v Čechách dosáhla téměř absurdní podoby, kdy, řekl bych, ten svět spojený s řešením dopravy a s řešením komunikací se vlastně natolik osamostatnil od všech ostatních profesí, které tvoří město, že dneska diktuje vlastně rozdělení prostoru a je takovou naprosto zásadní kostrou. Nic proti tomu, myslím si, že infrastruktura samozřejmě je součástí jakési městské kostry, ale způsob, kterým se to děje dneska už v Čechách, je teda nevídaný a myslím si, že tam teda je hodně práce. No a poslední, last but not least, je samozřejmě legislativa, ke které vy máte víc co říct než já. A myslím si, že po těch různých kotrmelcích už by konečně se mělo dospět k jakémusi stavu, který bude trvat aspoň dalších 10 let a nebude se každé 3 roky nebo 4 roky doplňovat a měnit. Čili pochopitelně budete o všech těch tématech mluvit. Myslím si, že ta naše práce architektská a urbanistická je vždycky kombinací teorie a designu. Není správné tu hranici dělat příliš tvrdou. Je samozřejmě zapotřebí teoreticky určitý stav analyzovat a popsat a tím svým způsobem přispět k dobrému návrhu. Není to přímočará cesta. Vím, že jsou jedni, kteří umí lépe psát a analyzovat, jsou druzí, kteří umí lépe možná intuitivně navrhovat, ale pak jsou ještě ty třetí, kteří jsou úplně z jiných profesí a kteří se zabývají obdobnou problematikou. Myslím si, že k tomu, aby se ta naše disciplína pohnula někam směrem dopředu, takže je potřeba se neizolovat, propojovat ty různé světy, hledat kontakty se všemi ostatními, protože jedině to vlastně může vést k jakési profesionalizaci tohoto oboru, který teď, nezlobte se na mě, ale je v jakýchsi diletantských botičkách. Doufám, že tahle fakulta tomu bude moci napomoct, že fakulta architektury se stane jakousi platformou, která by měla být trošičku o krok napřed před tou praxí a věřím, že vaše inventura tomu pomůže.